Dobrý den, dovolte, abych zahájil jednání tohoto zastupitelstva města. Konstatuji, že je přítomno 14 zastupitelů. Já prosím, omlouvám pana Coufala, že zdržení asi 10 minut bude ještě. Ano, budu tam jednoduchý. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Je tady komise návrhová, já navrhuji, aby v komisi návrhové pracoval pan inženýr Urbánek a Petr Kusy. Inženýr Petr Kusy. Kdo je pro? Ne. Ještě pardon. Z druhé strany na to. Já jsem tady koho? Roman Šebol. Další návrh z pléna. Děkuju. Takže kdo je pro to, aby komisi návrhové pracoval pan inženýr Urbánek, inženýr Kusy a inženýr Roman Šebol? Kdo je pro? 14. Proti, zdrželo se 2. Přistoupíme k ověřovatele. Já navrhuji, aby ověřovatelem zápisu z tohoto zastupitelstva se stal Lukáš Vajto a Jaromír Šebol. Další návrh. Já navrhuji Ilonu Táčkovou. A Ilona Táčková. Takže kdo je pro to, aby ověřovatelem zápisu se stali Ilona Táčková, Lukáš Rejkl a Jaromír Šantrůček? Kdo je pro? 14. Děkuju. Proti, zdržel se 2. Myslím, to je návrhu komisi, aby si poslal materiál. Připomínky k zápisu. Já konstatuji v tuto chvíli, že nikdo do teď nepodal a ve stanovené lhůtě nepodal jednacím řádem předepsaným. Přistoupíme ke schválení programu jednání. Bod číslo 1. Schválení závěrečného účtu města za rok 2019. Bod číslo 2. Schválení účetní uzávěrky za rok 2019. Trojka přijetí vyhlášení. Čtyřka rozpočtové opatření plánu na 2020. Pětka čerpání rozpočtu za první čtvrtletí roku 2020. Šestka dar pozemku městu. Sedmička žádost Jany Veselové o odkup budovy. Osmička zpráva finančního výboru. Devítka zpráva kontrolního výboru. Desítka zpráva výboru pro rozvoj města. Jedenáctka zpráva o dotací. Dvanáctka návrh zadávací dokumentace uší jedno fázové projektové architektonicko-urbanistické soutěži o návrh. Třináctka jmenování zástupců města na valnou hromadu VKM a valnou hromadu svazku města a obcí VKM. 14. Informace o situaci v základní škole. 15. Návrh na odvolání zástupců zřizovatele ve školské radě. Zde bych chtěl připomenout, že po vzájemné dohodě obou stran já navrhuji, aby bod číslo 12, a to je návrh zadávací dokumentace uší jednofázové projektové architektonicko-urbanistické soutěže o návrh byl stažen z pořadu tohoto jednání, protože jsme vzájemně se informovali o tom, že celková situace anebo stav toho, jak si informací je nedostatečný pro to, aby jsme mohli kvalitně kontroly rozhodnout, dohodli jsme se, že tento bod zařadíme na jednání dalšího zastupitelstva, pravděpodobně v 2020. Další bod 16. Různý. Návrhy na vyplnění programu. Ano, paní zeptal bych se. Podle mých informací, mluvil jsem s paní ředitelkou včera na školské radě, kde si udělala svoji přítomnost. Volala mi odpoledne, někdy ve 4 hodiny, že je na cestě k lékaři. A jestliže jí to umožní zdravotní stav, tak se dostane na zastupitelstvo. Jestli jí to umožní zdravotní stav, tak se bohužel nedostane. Takže nevíme nic, jestli přijde. Nedostal jsem do ní do posud
Dobře. Tak. Paní ekonomku, jestli by o tom mohla říct více.
Ale co bylo byste vlastně? Tak, další dotazy musím splétnout. Tak, myslím, že to doma. Já bych měl požádal ještě pro prvního téma. Já ke mně se nedostali podklady pro návrhovou komisi, to bych poprosil, jestli někde se to nachází, jestli to ke mně někdo dostalo, jako většinou můžu teda té. Nemáš návrhovou komisi? Nemám. Takže máte tady výmáte rozhodnosti. Pokud teda můžu ho nediktovat. Já ještě doplním, že čistě jenom pro nějakou jistotu, jestli nejsou náhodou porušovány interní pravidla místo při zadávání veřejných zakázek na projekty a studie, tak jsem do toho usnesení a tím navrhuji proti usnesení rozšířil o to, že pověříme kontrolní výbor kontrolou, zda tato pravidla nebyly porušena. Myslím si, že to není nic proti ničemu. To znamená, proti usnesení celé by znělo, zastupitelstvo města schvaluje celoroční hospodaření města a závěrečný účet města za rok 2019, včetně zprávy o výsledku při zkoumání hospodaření města za rok 2019, provedeného krajským úřadem ze Zlína a pověřuje kontrolní výbor kontrolou, zda nebyla porušována interní pravidla města při zadávání veřejných zakázek na projekty a studie. Tak, ano, paní. Tak já myslím, že samozřejmě úkoly pro kontrolní výbor ukládá taktéž zastupitelstvo proti tomu nic a budu jen potěšen, když vnitřní kontrola shledá tu samou kontrolu, kterou provádí krajský úřad. Tak, další dotazy, tedy budou další dotazy, budou číslo jedná, nevidím. Tak poprosím, já vám přišlu návrh usnesení a pokusíme se k tomu přidat to Bčko. Návrh usnesení tedy bodu číslo 1 schválení závěrečného účtu města za rok 2019 zní. Zastupitelstvo města schvaluje celoroční hospodaření města a závěrečný účet města za rok 2019, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření města za rok 2019, provedeného krajským úřadem, který byl bez výhry. A dál, zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor provedení kontroly. Zda nebyla porušována interní pravidla města při zadávání veřejných zakázek na projekty a studie v roce 2019. Jo. Prosím. Tak. Zeptám se tedy všech zastupitelů, zda souhlasí, kdo je pro to, aby přednesený návrh usnesení v obou částech určil. Kdo je pro? 15. Kdo je proti? Zdržel se nikdo. Přikročíme k bodu 2. Zuzano, schválení účetní závěrky za rok 2019. No, takže proto schválení účetní závěrky, který máte před sebou, obsahuje nedílné části, jako je rozvaha, výkaz zisku a ztrát, zpráva o provedení inventarizace a opět zpráva o výsledku přezkoumání krajským úřadem. Lze konstatovat, že hospodářský výsledek za rok 2019 11 330 217 korun. A poznámka na odra je to téměř dvojnásobné oproti roku 2018. Město si finančně vede velice dobře. Ani zde nebylo krajským úřadem shledáno žádné pochybení a nyní teda je to prostě. Tak, děkuju za informaci a otvírám diskuzi k dvojce účetní závěrka za rok 2019. Tak,
Nevidím, že by byl zájem, které k tomu budu diskutovat. Přednesu vám na to usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje účetní závěrku města za roku 2019. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Zdržel se. Přistoupíme k trojce přijetí dotací. Ve sledovaném období město přijalo dvě dotace, z toho jednu už jsme schválili na minulém zastupitelství, to je dotaci na výkon pečovatelské služby ve výši 974,500 Kč. Nicméně tato dotace ještě neprošla rozpočtovým opatřením, o ní budeme hlasovat v následujícím bodě. Další dotací, druhou teda aktivní dotací je nákup na dotace na nákup automobilů pro jednotku zvolenou do Vrmoří na Sici Lipčice a obě tyto dotace teď vstoupí do městského rozpočtu prostřednictvím rozpočtového opatření, které budeme projednávat za chvilku. Tato výše dotace, to jsem asi zapomněla říct, je 450 Kč. Tak, děkuji. Otvírám diskuzi. Přijetí dotace. Tak, diskuzi nevidím zatím, takže bych nechal vás hlasovat. Přišlo vám návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace ve výši 450 000 Kč českých na nákup automobilů pro JSD a Lepčice. Kdo je pro přijetí usnesení? Proti, zdržel se. V bloku ekonomických bodů je tady bod 4, rozpočtové opatření 2020. Jak jsem organizovala před chvilkou, tak na straně příjmů byl rozpočet navýšen o dotaci, o zmíněné dvě dotace, udržovat. Naopak snížení na straně příjmů je o 64 tisíc na položce 11.22, položka příjmů v rámci osob město. Tato položka je rozpočtově neutrální a víceméně město si tu odvádí dál samou sobě. Je to víceméně formální úkol položený zákonem. Na straně výdajů je to pohybu více. Ruší se akce pod paragrafem 22.12, oprava komunikace pod HM, výši 3 milionů korun. Naopak se výdaje navyšují o 500 tisíc korun na systém využití přepadové vody smopaliště. Tady bych jenom krátce zmínila, že se jedná o vypořízení nádrže o objemu tuším 15 kubíků, do které bude gravitační potrubí sváděna přepadová voda smopaliště a tato nádrž by měla být umístěna na území města na Sokolovnou a bude možno, aby každý občan z Lipčic přijel případně výhodu a tu vodu využil do zalévání. Vodu bude samozřejmě využívat též městská četla na zalévání městské zeleně. Dalším navýšením výdajů ve výši 100 000 je položka 341 veřejný rozhlas, kde se jedná o opravu veřejného rozhlasu v době nouzového stavu se zjistilo, že mnohé stanice tohoto rozhlasu nefungují, čili bylo potřeba vynaložit prostředky na jeho opravu. Dále další navýšení o 100 000 Kč na ITT položku 4419, oplocení a úpravy AFK. Zde se jedná o úpravy nově vybudovaného hřiště, nebo to vybudovaného hřiště, ještě to není hotovo, pod fotbalovým hřištěm Vrchák. Jedná se o vyřízení bloků, záchytných sítí, pevnění povrchu a také vyřízení přístřešku, který bude sloužit jako sklad sportovních potřeb a náčiní náhledů. No a poslední výběr je položka 55.12, je to ve výši 48 000 Kč a opět se to týká dopravního automobilu pro hasiče,
Jedná se o to, že dodaný automobil byl udán v jakési nadvýbavě, takže tuto nadvýbavu bylo třeba, aby město zaplatilo. Závěrem konstatuji, že konkrétní my se započtení zůstatku z minulého roku a celkové výdaje dosahují 62 519 500 korun. Tak, děkuji Zuzaně za referenci. Otvírám diskuzi k zelenému bodu rozpočtového potřeba. Prosím, já bych se prosím zeptal, teda na právě finančního výboru, tak beru, že se ty témata samozřejmě jako mezi sebou vlastně prolínají. Předpokládáme, že příjmy obce s ohledem na to, co se dělo a možná, že nějakým způsobem bude, nebude v jedné míře, tak poklesnou příjmy obce. Zatím to rozpočtové opatření počítá vlastně se snížením z jako úplně zásadních položek, přičemž ve zprávě finančního výboru stojí, že máme jako zastupitelstvo také zvážit další obce, které by měly, od kterých by mělo být upuštěno. Chtěl bych se to, proč vlastně tohle to není už součástí tohoto rozpočtového opatření číslo 2. Já se potom měla mluvit teda až potom v tom bodu zpráva finančního výboru. My jsme se na finančním výboru domluvili o tom, že budeme pozorně sledovat ten vývoj. Ta situace se víceméně vyvíjí. Novou informaci jste možná zaznamenali o tom, že vláda nově přislíbila obcím kompenzovat výpadek příjmu nějakou jednorázovým příspěvkem ve výši 12 korun na osobu. Domluvili jsme se víceméně na tom, že budeme ten vývoj sledovat a více tomu řekneme, asi usoudíme z výsledků za pol roku. Tak, děkuji. Já jsem to zjistil, že jsme připravili. Třeba dávají doporučení zastupitelstvu, takže budou vlastně zahrnuta v rozpočtovém opatření číslo 3. Ano, takhle to tam doslova dopsáno není, ale tak si to tady můžeme říct. Jinými slovy, v tuto chvíli není potřeba upravovat rozpočtové opatření číslo 2, ale doporučení, jak
jako zastupitelé můžeme přijmout rozpočtová opatření číslo 3. Přesně tak. A tak to se i stane, nejspíše. Pak je to za to bylo souhlas, tak se tak stane. Vnímáš to stejně, Marku? Děkuji. Dobře. Já jsem taky člen finančního výboru a to, co tady říkají, je pravda, to jsme probrali na finančním výboru, ale musím tady podpořit předsedkyni finančního výboru v tom smyslu, že věci, finanční věci okolo příjmů obcí, znamená i našeho města, zaznamenávají, bych řekl, velmi prudký vývoj a není vůbec známo, kde to všechno skončí. Čili měli bychom být velmi ostražení, co se týče plnění našich příjmů, respektive úsporných opatření. Ale na obou stranách, to znamená, jak sledování těch příjmů, a tak taky programování těch změn, případně vyřazování nějakých akcí. Doporučuji, aby se na příští schůzi výboru znovu finanční tyto věci zabýval podle toho, jak se vyvine legislativní záležitost a jak se budou vyvíjet skutečné příjmy za to období. Protože musíme si uvědomit, že známe skutečnosti ve vývoji příjmu teprve v podstatě za dva měsíce, za dvě a za květen a nevíme, jak se bude vyvíjet záležitost z jednorázových věcí, které vlády nebo ministerstva financí a další. Takže já bych doporučoval tedy hodně sledovat, protože byl bych osobně nedat, kdybychom se dopustili nějakého správnosti vědomí. Vidím, děkuji Vladimírovi, pan Soukal. Já děkuji vám, Vladimíra, a já jsem Thank you.
Tak, děkuju a já jenom řeknu, že zaznělo i moje jméno, respektive titul, tak, že jsme samozřejmě ještě před finančním výborem jsme si tu situaci projednali v radě, mimo jednání rady tedy, a doporučili jsme akce, které by byly k vyřazení. K tomu došlo. No, čili o té situaci víme. Pak bych taky chtěl říct, že my samozřejmě to vnímáme stejně, že ta situace je v současné době opravdu nepředvídatelná s výpadkem daňových příjmů a doporučil bych, aby finanční výbor mě nebo místo starostu pozval na jednání, kde bych vám objasnil genezi toho, těch investic, které akce už jsou teda jakoby ty výkony, kde je řádu 10 na 6 miliony, kde jsou, kde ušetříme, a kde jsou to 100 tisícové projekty, kde až tak výrazně neušetříme. Což se stalo v našem případě v finanční výboru. Takže my to sledujeme, dávám vám zapravdu, šetřit je potřeba být obecně pan šetřit. Mohl by se toho jednání finančního výboru v tomto případě zúčastnit i zastupitelé, kteří o to projeví zájem? Tak já vám nerozumím, já chci říct, že jsem se tohoto výboru v jednání nezúčastnil a rád bych se ho v budoucnosti zúčastnil. Jo, tak to je na finančním výboru, konečně na výbory si dneska může přijít, kdo chce, že jo. To není neklade žádný. Já myslím, že existuje jednací řád. Jednací řád. Existuje jednací řád, teď vám teda přesně asi neřeknu, nebudu ho citovat, ale každopádně finanční výbor má možnost přizvat si poradce, případně možná i hosty, takže pak už to jako hosté. Prosím? Jako hosté. Jako samozřejmě jako hosté, bez nějakého hlasovacího práva, ale nedomnívám se, že by vám někdo bránil, abyste se přišel. To je otevřené. Takže další do jednání, další aby ta iniciativa mohla být ode mě nebo od někdy nějaký další zastupitel, nikoliv, abych byl zván výborem. Já vám to vysvětlím, pane Šunfelde, já se hlavně podílím a moje taková jaksi hlavní tah je na investicích. Takže proto jsem tam chtěl. Nedělám jiný věci, ale dělám investice. Paní doktorka Márová. Je to součástí toho dělání? Já jsem vůbec neslyšel. Já vůbec neslyšel. Ale já mám tady malou šut. Já mám některý akce, můžu prosím tě. Mluvím o akci projekt na vodu, kanalizaci a plynovod na Šledově ulici. Ano, tohle je jeden z výborů, který finanční výbor doporučil k odložení. Ale já doporučuji nevyzorovat. My jsme rozhodovali, už je to dlouho, je to měsíc, mezi tím se dvakrát začala rada. Tak se ptám, proč o tom nebylo rozhodnout? Odpovím. Paní doktorko, je tam několik akcí, které potřebují rozhodnout ještě. A kromě toho bodu, co říkáte vy, je tam i bod rekonstrukce v objektu 41, rozšíření kapacity školy, přepracování na družiny. A my jsme tam, rada si přála, aby tam byly v tomto případě dány doplňující otázky a v případě, že budou zodpovědny buď negativně, nebo nedostatečně, přistoupíme k celkovému zrušení těch akcí. Nejenom té vaší, ale i těch dalších. K tomu dneska nedošlo. A můžu se zeptat, jaké jsou ty... Ve středu. Teď vůbec neslyším, co? Jestli se vás můžu zeptat, jaké jsou ty body, které jsou nejsou jasné, které se musí doplnit. Které body nejsou jasné? Tak. Které body nejsou jasné z obou akcí nemocný, co se ptáte? Můžete s obou. Tak, výběrové řízení, tak jak jsme ho obdrželi na objekt číslo 41, vygeneroval zhruba 10 otázek, které jsme po zjednodušení zkrátili, které mají odpovědět na to, za toto výběrové řízení na objekt, který přichází z občanské zástavby nebo z baráku nebo z domu bytového na školské zařízení, tak nám nebylo jasné, zda obsahuje několik věcí, no, technických věcí, jako třeba rekuperace vzduchu a tak dále, nebo další technické věci vyplývající z ČSM, které v době uvedení do provozu budou platné. Takže tyto otázky, kterých je v současné době 8, tu proto první akci, budou ve středu schváleny na radě města, na ty dostaneme eventuálně nebo nedostaneme odpověď a pokud ji dostaneme, akce se pouští, protože bude jasno,
A o další věc tu další nechci předbíhat, protože k tomu nemám žádné informace a nebudu uvědňovat radní, aby se mi říkal, že to je to jedno. Jo, nemám na to nějaký paní, může mi to proškovat. Mě překvapuje, že máte doplňující otázky, které si existuje nebo neexistuje návrhu multinavice, rekuperace, protože ten projekt měl jistě jasné zadání, co město požaduje, aby se částí projektu bylo. Paní Žirko, vy dopustíte jasné zadání a dostanete nejasnou odpověď, proto se rada ptá. Zadání se musí být jasná struktura, co má ten žadatel ukázat otázkou předmluvě. Hodnota budoucího projektu rekonstrukce objektu číslo 41 dosahuje hodnoty 25 milionů, zhruba zatím můj odhad. A v tomto případě my potřebujeme pro ty odpovědi, které jsme dostali od nabízejících, jasné odpovědi. Nemáme je. My si myslíme, že ano, a oni tak odpověděli. My dneska nevíme, zda obsahuje některé segmenty, nevíme. Jo? Čili podívejte se, jako vy, já jsem měl řadu výběrových řízení, takže myslím si, že ten postup je správný, protože ta věc je, my nemůžeme jako honem rychle říct, my tomu nerozumíme, my to zrušíme. My dáme šanci, aby nám někdo odpověděl, to zkrátka si vyhrál. Nebylo jasné nám, že nedostali jsme takové odpovědi, aby jsme mohli říct, obsahuje to rekuperaci, obsahuje to BIM, nebo Building Information System, nebo něco, rozumíte? Proto musíme, a je na radě města, než aby rozhodla špatně, tak musí si sehnat dobré odpovědi. A já se s vámi nechci komunikovat, já vám to říkám. Pokud chcete, můžeme se teď vrhnout na to a vydání tohoto finančního může rozpitávat to zadání. Ale myslím si, že to je zbytečný, protože tam není šance. Přistoupíme k pětce čerpání rozpočtu za první 20. Takže prosím vás, hovoříme o prvním čtvrtletí, čili leden a březen 2020, a v té době město čerpalo výdaje a plnilo příjmy celá souhladu s plánem a nedošlo tam žádný výrazný excesů. K 31. březnu městský rozpočet skončil v přebytku s celkovými příjmy ve výši 63 653 179 Kč, včetně zapojení výdajů, a s celkovými výdajů
výdaje do výše 9 250 752 korun. To je asi tady všechno, co lze. Tak, děkuji zůstaně. Otvírám diskuzi čerpání. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím daru pozemku parcely číslo 802/809/2 katastrální území Lipčice nad Vltavou po výměře 5 metrů čtverečních, který se nachází pod komunikací Vyšlerova od pana MP 5.5.43 Lipčice nad Vltavou. Kdo je pro přijetí usnesení? 15. Proti, zdržel se nikdo. Dalším bodem je žádost občanky k úkupu budovy. Pane tajemníku, jste tady upozornili, že jste všichni zvládli fotovou dokumentaci, jak to bylo vypadá. A pak byla v podstatě takovou časnou postavila i ta rodina, která vám žádá. Nevím, jaký z těch okolností v minulosti byl pozemek budova přepsán na město, pozemek od nás, který jsme koupili. A budova žádají, která je vlastně postavili, takže symbolickou celu zeptávám. Budu to specifikovat, že se jedná o zděný přístřešek. Že se nejedná o nějakou účastní budovu. Otvírám diskuzi k budu. Takže vidím, že jste se všichni seznámili s tímhle bodem. Usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem budovy bez čísla popisného, ležícího na pozemku parcelní číslo 247 KUK paní je V. Tuská 427 Lipčice nad Vltavou za 7 000 Kč českých úhradou nákladů na vklad. Kdo je pro přijetí usnesení? 15. Proti, zdržel se nikdo. Přistoupíme ke zprávě finančního výboru, protože jsem byl Lukáše. SPR, Zuzko, trošku jsem přijel. Dneska už naposledy za mě, já bych vám chtěla říct, že finanční výbor se v minulém období sešel, nebo nesešel, jednal dvakrát, poprvé to bylo v tom korespondenčním a tom důvodu pandemie koronaviru a podruhé jsme se mohli sejít osobně. Během uvedených jednání jsme projednali body, se kterými se
jsem vás dneska seznámila. Zápisy tedy máte k dispozici, už jsme o tom diskutovali. Nad rámec těchto bodů jsme tedy probírali i možné důsledky, ekonomické důsledky té koronavirové krize a plánovaných ekonomických opatření vlády, která samozřejmě vnášejí velké nejistoty do financování do rozpočtu obcí, nejenom týká rozpočtu, to samozřejmě neobjevčit. Finanční výbor projednal vývoj daňových příjmů od počátku roku a shledal již jeden patrný propad v těchto příjmech na 94% plánu. Absolutní příjmy pro vaši informaci je to asi něco nad 1 000 000 Kč. Nicméně odhadujeme, že tento propad příjmů může být daleko větší, než to se pohybovalo do 5–10 000 000 Kč. To ovšem jsme odhadovali, kdyby jsme ještě nevěděli o tom opatření, které je staré asi 3 dny. A už jsme tady o tom také mluvili, a to ten jednorázový příspěvek, který by město mělo přinést asi 4,5 000 000 Kč, zase na ostatek by navíc. Finanční výbor přesto všechno konstatoval, že finanční kondice města je dobrá, velmi dobrá, a to díky příležitě plánovanému rozpočtu a důvodným finančním rezervám. V žádném případě není ohrožen schod města a město může tady opatrnou a sledování bude pokračovat ve většině plánovaných investičních akcí. Nicméně, jak už se zde říkalo, bylo prostě na veškeré plánované akce na této rok a u některých jsme učinili doporučení, aby zastupitelstvo zvážilo jejich zrušení a nebo snížení investic plánovaných na tento rok. Konkrétně se tedy jedná o odložení akce parkovacích míst ulice Letecké, úspora cirka, zase jenom mluvím o odhadnutých částkách 1,5 000 000 Kč, snížení nákladů na zasíťování městských pozemků v prostorách s koupalištěm z 1,5 000 000 Kč a potom vypuštění záměru studie na rozšíření kapacity mateřské školky v objektu Rudlí a odložení záměru projektové dokumentace ulici Hašlerova. Jak bylo zde již řečeno, situaci budeme bezhledně sledovat a vyhodnotíme ji a pak, když je zastupitelstvo usoudí, že je třeba tato úsporná opatření přijmout, tak budou přijata formou dalšího rozpočtového opatření. Tak, děkuji za finální diskuzi výboru, zpráva kontrolního výboru. Já bych jenom chtěl doplnit, že v rámci nějaký diskuze v rámci našeho spolku a zastupitelů na tento spolek, v rámci těch možných projektů, které by bylo možné nerealizovat, protože nejsou nezbytně nutné, že se do této kategorie je i demolice domů číslo popisné 77-81. Je to i z toho důvodu, že samozřejmě dělat někde díru bez nějaké náhrady úplně není jako estetické řešení. Může to nějakým způsobem určitě technicky zasáhnout i do těch okolních budov. Takže to je jeden z projektů, který my bychom také označili jako projekt, který nemá nějakou významnou prioritu, což jsme avizovali už při schvalování vůbec rozpočtu na tento rok. Tak děkuji, Romane. Paní Žitka,
Jsme vyslechli zprávu finančního výboru, která má dvě části. V jedné se hovoří o tom, jaká je skutečná finanční kondice tohoto města, a tam se hovoří o přebytku řádu desítek milionů. Na druhé straně je potřeba, souhlasím, s ohledem na současnou situaci, nechci, aby to vyznělo prázovitě, přistupovat k financím z péči řádného hospodáře, nestavit zbytečné věci. Co řekla paní inženýrka Plešková, považuji, nemohla Roman teď za správně, protože samozřejmě ta soutěž, jak se vidí, může dopadnout všelijak. Nenecháme si tam udělat díru, kde bude foukat vítr a budou z toho další více na to. S tím bych souhlasil. Ale na druhé straně je potřeba, a vracím se k tomu, že je přebytek města více než 50 milionů, neopustit cestu přípravy studií a dokumentací a být připraven. Až bude rozšíření školy a vypíše se tender, tak nebudeme zhotovovat tuto dokumentaci, ale vydáme ji do šuplíku, až se sežene, nebo až bude vypsána dotace na vody, kanalizace, plyny, eventuálně záležitosti, které chceme realizovat v ulici Hašlerovej, kde jsou lidi bez vody, bez řádu, teda jak se vyjádřil lépe, bez řádu, tak aby jsme v případě vypsání dotace nezačali s mojí dokumentací. Máte slovo. Jo. Tak,
nějak to sformulovat. Prosím o formulaci toho dodatku doma. Zastupitelstvo města ukládá kontrolnímu výboru kontrolu výběrového řízení na, a teď nevím, jak se jmenuje ten projekt, zrušil. Rozšíření kapacity zrušil, dokumentace a to druhý. Projektové dokumentace. A projektové dokumentace nejsem možná. Co se zadání těch projektové dokumentace? Nebo zadání to nebylo zadání. Tak to na to bylo. Projektové dokumentace na zasíťování ulice Hašperova. Zadání výběrového řízení. Ano, zadání. Tak já to řeknu ještě jednou. A já nebo ty. Ne, já zapomínu ty. Bod číslo 2. Provedení kontroly zadání studie výběrové řízení dokumentace ulice Hašnerova. Já nevím, jestli tam je voda plyn, nebo to už nebo. Kanalizace. Usnesení bude znít takto. Zastupitelstvo města bere do vědomí zprávu kontrolního výboru septembrního dubna 2020 a zastupitelstvo města ukládá kontrolnímu výboru, a tak to tady zaznělo. Nechci to komory. Já poprosím návrhu komisi, aby jeden z vás to doslova zapsal na to verzi. Jano, můžeš ještě jedno, prosím, to sformulovat. Zastupitelstvo města ukládá kontrolnímu výboru provést kontrolu výběrového řízení na rekonstrukci ze šel a zadávací dokumentace na výběrové ze šel. Takže to je 54, děkuju. Romane, prosím, slovo zadávací dokumentace, ne výběrového řízení, ale kontrola zadávací dokumentace. Zadávací dokumentace. Na rekonstrukci domů číslo 54. Já budu to Romanovi radši vysvětlovat. Zadávací dokumentace na rekonstrukci číslo 54. Proti, zdržel se.
Následuje zpráva výboru pro zdraví města, paní Ženíkovo. Thank you.
Já jsem s panem doktorem Prosem jednal osobně opak znovu, po té naší zkuste jsem byl za panem doktorem Prosem znovu, posílal jsem mu veškeré ty materiály, žádal jsem o publikování tady těch videa a bohužel jediné, co jsem nějaký pozorkách vyrazil z pana doktora, tak byla tady ta vzorová slova. Že nemám problém, aby jsem s ním jednal dál a pokusil se získat vyjádření tady té oblasti. Vaším časovým možnostem, protože v minulosti jsme nedostávali čas zápisy. Vy jste říkala, že nemáte možná tolik času, abyste je mohla vytvářet. Takže poprosil bych o jednu věc, abychom se drželi merita věci, a to je zpráva kontrolního výboru a tyto ty věci nenajdete. Já bych jenom prosil, aby tady nikdo nesrovnával časný možnosti někoho s někým, když nejsou pravidla. Myslím, že se shodneme. Je potřeba, aby byl. Pojďme dál, kdo má někdo ke správě výboru rozvoje města doplnění? Já prosím, kdo vám neproti usnesení, o kterém chci hlasovat. Ještě já špatně slyším. Takže Roman dal proti usnesení. Protinávrh. Romane, přečti protinávrh. Protinávrh bez dní. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu činnosti výboru rozvoje města číslo 12/2020 a pověřuje předsedkyni výboru rozvoje města k jednání jménem města ve věci dokončení pravidel pro investory. No, že tak to je. Tak, v této situaci já si myslím, že předsedkyně výboru rozvoje města nepotřebuje žádný mandát, který by plnila to, co může normálně splnit. To se mi zdá docela. A paní předsedkyně se chce vyjádřit? Já se domnívám, že ten mandát je potřeba udělit, protože jsem zastupitelka předsedkyně výboru rozvoje. Já jsem zároveň koaliční zastupitelka. Já jsem součástí koaliční většiny. Aby moje fungování této věci mělo návrhu. Kdo je pro přijetí proti návrhu? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Proti.
Já mám dotaz, já mám dotaz. Já dokončím hlasování, protože teď jsem v půlce, ve třech čtvrtinách. Takže přistoupím k návrhu. My jsme neodsouhlasili proti návrhu, přistoupíme k návrhu. Návrh znamená. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti výboru rozvoje města číslo 12/2020 ze dne 28. února roku 2020. Kdo je pro přijetí usnesení? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Kdo je proti? Nikdo zdržel se. Zdržel se jeden, dva. Ještě do poslání zdržel se. Jeden, dva. Napsal jsem si
vnímám tak, že paní Stolečková, Petra, určitě snaží získat zdravou rozhodnost, aby mohla v podstatě dát práci právníkovi. A my se tím hodnotu, že se práce má vypadat, a ten právník bude práci to lepší, co bych zaplatit. Pak, když nebude mít pravomoc, když takovou dobu snaží, tak tady je ten právník, že se s tím bude bavit, jakým způsobem se právě mají vypadat. Vracíme se k tomu druhu, přistoupíme k jednání dalšího bodu. Zpráva o dotací. Zpráva o dotací. V současné době prosujeme o jednu dotaci. Ta dotace se týká získání finančních prostředků z operačního programu životní prostředí a týká se získání kompostéru, které by byly potom následně distribuovány občanům, tak aby mohli využívat. Důvod té dotace tedy je, aby jsme snížili vlastně množství biologického odpadu, který se potom nějakým způsobem musíme zabývat a který je samozřejmě i generuje nějaké finanční náklady. To podání žádosti o dotaci je ve samém finále. Výdělečně poslední dokument, který byl vyjádřený odpadu životního prostředí ve Skvělce Černošice, které jsme získali tento týden. A tím pádem předáním z toho, aby ta dotace mohla být podána. Celkový objem té dotace bude 750 000 včetně DPH, s tím, že podíl města je 15%. Tu dotaci vlastně podání zpracovává tedy soukromá firma, kdy náklady, které jsou spojené s podáním toho dotačního titulu a potom i následného monitoringu té dotace, tak tam může být uplatněno vlastně až 85% nákladů, které jsou zahrnuty teda v té celkové dotaci. V těch materiálech, jestli se nepletu, je uvedeno vlastně množství těch kompostérů, které usilujeme. Víte, že proběhla anketa mezi občany o jaké množství, jak velké kompostéry mají případně zájem. Tuto anketu jsme vyhodnotili a navýšili jsme 60% těch množství těch kompostérů, tak jak nám bylo doporučeno, jaké jsou zkušenosti z jiných obcí, kdy obvykle hodně ten zájem následně větší. Za to máte nějaké dotazy? Otvírá se diskuze. Já bych se zeptala, To podávání dotací je průběžné se i vyhodnocují, ale reálně je to, jestli se nakonec bude u konzimu. Už? Že bychom získali informace, jestli ten dotační titul můžeme nebo nemůžeme. Tak, další dotazy. Dotace. Paní doktorka Marková. Já bych se chtěla zeptat, budu lepší, nebo když jsme si odsouhlasili, že jde podává dotace v rámci programu regenerace jedného kubostrácení na Sudiši. Já jsem se chtěla zeptat, jaké stádu v této dotace je. Ta dotace nebyla podána, celá ta akce regenerace na Sudiši se zastavila a zastavila se vlastně z toho důvodu, že se zastavila i celá ta investiční akce rekonstrukce ploch na sídlišti Sahara z důvodu prodloužení celé té akce jednání zase o dohody kladnoměrný, který tam potřebuje vypořádat v záležitosti vedení především kanalizační sítě. Takže jenom pro upřesnění ty další navazující kroky budou také. Všechno to závisí na tom, jaký bude horizont, to já to nedávám, tak to nejsem schopný odpovědět, jaký bude horizont těch rekonstrukčních prací, které má zahájit do hlavy kanalizace měrů. A na to potom využijeme jako město uvažovat o dalších pracích rekonstrukce těch podrochů a s těmi vázaní rekonstrukce nebo regenerace celé té rekonstrukce. Nedokážu vám teď říct časově, kdybyste mě ten dotaz dali, že musím s panem Černákem zjistit, aktuální situaci, udělám si poznámku, kdy to asi vám dokonce týdne. Já bych teda to doplnil, já jsem se zúčastnil od pojednání s katalizacemi VKM. V současné době je podepsaná s touto organizací smlouva.
technické dokumentace na rekonstrukci toho předmětného úseku, ale protože část těch kanalizací tam je města, tak bude náš finanční podíl z hlavy 9. Ale jestliže za bude v letošním roce, to bylo v době před koronavirem, což to bylo někdy v konci lidského roku, a jestliže se v letošním roce bude projektovat, je reálné začít s touto realizací těch oprav prostoru Sahary v roce příštím, to znamená 2021. Ale prověříme, zeptáme se, jaký je stav. Nevím. Pak jenom teda upozorňuji na to, že Státní fond rozvoje bydlení v říjnu roku tohoto bude vyhlašovat výzvu pro rok 2021. Takže už mělo by se něco směřovat na projektování, aby byli jsme připraveni na žádost o dotaci. Já ještě k tomu teda řeknu, že jestliže v roce 2021 bude vypsaná ta dotace a my tam jako za nás ten podíl bude v tom, že my budeme provádět revitalizaci toho prostředí tam, tak to opravdu nevím, kdy bude kanalizace schopná, teda vodovody kanalizace budou schopné to dokončit, protože tam se jedná propady potrubí, prorůsty kořenů stromů. Dokonce i technické v průběhu let tam docházelo k technickým neodborným zásahům ze strany kanalizací, takže tam se stává, že ty kanalizace občas teda vytečou. Takže já nevím, kdy prostě to bude dokončené, ale beru na vědomí, že bude dotace na revitalizaci někdy. Paní Jenny. Já se domnívám, že pokud je to záležitost, na kterou město nemá věc, protože je to záležitost, kterou obecně bude PKM, protože se podávají k rekonstrukci kanalizace na Sahare, tak se domnívám, že ten projekt je stejně jiný, za město mít připravený, jak by bylo to vlastně už nás řád, protože neznáme horizonty, PKM se tomu bude věnovat, tak tento projekt nikdy nemusí nemáme. Podívejte se. Ptáte se mě na příliš detailní věci, my to nahráváme, já vám metry neřeknu a metry čtvereční také ne, ale řádově se jedná o miliony korun, jednotky milionů korun. Ale neumím vám říct, že to je 100 metrů třeba, nebo 100 metrů, neumím. Můžu říct, kolik to asi není, ale nevím, kolik to přesně je, protože na to otázku nejsem připraven. No? Ale samozřejmě, když se mě na to zeptáte, tak já se zítra můžu podívat do dokumentace a do smlouvy. A odpovím vám, jo? Tak jestli můžu vám za to zahrávat, já bych poprosil tajemníka, aby mi to připomněl, v tom návodu. Zítra odpovědět, jaký rozsah se jedná v té rekonstrukci. Zásadně jste technický pár. Zásadně to mě veřejný poměrný takový vystálo, přesto ten projekt kontroluje úspěšně realizovat, smůže tak rád, to musí být pohodu dobře, tak další pro dotace, pro dotací dotaz. Pokud tak není, já vám přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci místostarosty Víta Kníška o dotaci. Tento bod další jsme vypustili. Jo, počkejte, já už jsem strašně rychle. Promiňte. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o dotaci místostarosty Víta Kníška. Další bod je jmenování zástupců města na Valnou hromadu VKM akciová společnost a Valnou hromadu svazku měst a obcí VKM. Takže nějaké máte z pléna. Já bych si dovolil bych si ještě jmenovat, nebo ne, promiňte, navrhnout sebe sama jako, když to řeknu tak, v pozorkách statutární orgán. Rád bych se této Valné hromady zúčastnil. Další návrhy. V rámci diskuze jenom nějak uvedlo, že my jsme jako zastupitelé asi měli nějaký výsledky pak z toho jednání a rozšířili tím pádem na ten vodky o nějaký důležitý vás jako zástupců města nebo zastupitelství, které právě odpůjdeli a závěr zvládnou problém. Dobře, to vyšlo. Tak nějaké návrhy na persony na Valnou hromadu VKM a Valnou hromadu svazku
města obcí VKM. Paní Ček. Já mám návrh na personální zastoupení, nicméně, jestli se mi nahrádí, že se nemělo, nebo navrhlo, a navazuji na ten předchozí bod, když teda bude na té válné hromadě, že se pokusíte zalobovat pro město, aby realizace těch úprav dosáhla, že to bylo to jedné zrovku. Tak jinak, jako kdyby jste měli další návrhy, já chcete této nominace vzdát, že ty klebičky mi nejde. Já si nemusím tam být. Máte, jestli máte podného kandidáta, tam no, obvykle ty jednání toho VKM mají jakoby vyžádanou pevnou strukturu. Samozřejmě ten lobbying, chápu to, aby jsme na ně tlačili, aby ta akce u nás proběhla, ale obávám se, že zrovna ta valná hromada není tím místem, kde jsme toho budeme schopni. Paní Čiriko, předložíme smlouvu. A ve smlouvě, jak to bude, tak to bude. Je to těžké, je to, víte sami, za dlouhá léta, co se tady scházíme, pořád stejné osoby, že něco my máme z hodem od organizací měst. My se pokusíme, jestli chcete formálně odpovědět panovu, děkujeme, prosím vás, udělejte to co nejrychleji. Ale realita je taková, že jak to bude ve smlouvě, tak to bude, a ta smlouva bude rychle. Není to jenom věcí vodovodů a kanalizací VKT měrní, je to i nás určit na Vltavu. My budeme mít smlouvu o naší spoluúčasti. Ta smlouva se připraví. Jo? Ale zberu na vědomí to, že ten, který bude na Vltavu hromadu, aby referoval o nějakým smyslu plný výsledcí. To jste říkala předtím o potom. Takže... Máme teda proti usnesení. Máme návrh proti usnesení rozšíření o to, aby jsme podali zprávu. Jednání, a jenom už uvedu, že v rámci toho usnesení máte mandát vykonávat proti návrhu, takže v rámci toho proti návrhu, v rámci hlavní hromady určitě můžete vystoupit, takže se mu bude případně vykonávat. Takže pro vás nemyslím, že úplně jako rezistentní určitě tam nějaké nějaké rámy průdá, ale víte to a priori, že živý snadze, je samozřejmě špatně. Tak ještě tady. Já si myslím, že ty návrhy asi za mě zbytečný, tak to by doplnění. Když mě to zajímá, já chci píšet nějakou zprávu, které stále zavále hromady, tak to by mě doplnit, aby starosta přednesl na další. Tak to pojďme, tak to pojďme uvést jenom do zápisu. Jo, a doporučuji, nebo jo, návrhu bude, aby starosta města na dalším zastupitelstvu podal zprávu s hromady hromady. Poprosím ještě jednu věc. Nějakou zkratkou vytvou samozřejmě. Valnou hromadu, ještě místo starostů. Bude naší věcí, jestli tam na každou valnou hromadu pojedeme společně, nebo každý na jednu. Já nemůžu ještě pana místní starostu Víta Penička. To už je v tom smyslu. Je to tak, ale já jsem to neřekl, takže teď to říkám na nás. Takže přečtu vám návrh usnesení. Rada města doporučuje pozpět usnesení. Takže zastupitelstvo města v souladu s paragrafem 84 odstavec 2 písmene d) zákona 28/2000 o sbírky o obcích, obecní řízení veřejně pozdějších předpisů deleguje jako zástupce obce inženýra Pavla Bartoše, MBA, a docenta inženýra Víta Penička, PAD, zastupování na všech mimořádných a řádných hlavních úřadů společnosti budovy pana Zmíny, akciová společnost IČO 463 5691 se sídlem v Kladně u bodemu 3085, které se budou konat v roce 2020 a 2021. Zástupce je oprávněn činit veškeré právní úkony, nímž je oprávněn obec jako akcionář dodávky právní akciová společnost, zejména účastnice valné hromady hlasovat na něj v souladu se schváleným hlasovacím řádem valné hromady, požadovat a dostat na ně vysvětlení záležitosti týkající se společnosti, které jsou předmětem jednání valné hromady, podávat návrhy a protinávrhy k projednání bodů programu. Tak, kdo je pro přijetí usnesení? My jsme říkali, že bude součástí zápisu. To jste říkali. Takže kdo je pro přijetí předneseného usnesení?
proti, protože se to nikdo. A jsme v bodu informace o situaci v základní škole. Já bych chtěl informovat zastupitele, tyto vědí i veřejnost, že osobou pověřenou řízením školství je místní starosta Kníže, který právě přednese požadovanou informaci. Potom budou jednat zastupitele, potom dáme vás veřejnosti. Tak, tento bod navrhnu zařadit na dnešní jednání zástupcitele Lečického občanského spolku, tak aby se zastupitelé mohli seznámit se současným děním na základní škole. Já bych se na začátku vyjednání tady toho bodu chtěl nakonec omluvit paní ředitelku, která se na jednání tedy zde v tom důvodu bohužel dostaví a doručila nám tady prohlášení, které by byla ráda. Můžu technickou, jak je stará začátku? Ta informace je stará, já jsem psal ještě textovou zprávu na začátku tady toho jednání, 6 hodin a tam určitě informovala v průběhu jednání informovala. Hlásí se pan kolega. Prohlášení paní ředitelky a omluvenku jste dostal v průběhu toho jednání. Jak vám to prohlášení? To byla ta informace o partnerovi paní ředitelce, že se tady objeví, o kterém bylo řečeno, že s tím nemá jednání žádnou souvislost, tak on doručil tohle prohlášení paní ředitelky. Proto jsem se ptal na čas, protože si dostal toho, co jsem slíbil, jo? Bylo to obdrženo teď, takže teď, já to chci, teď to vědět. Pane Soufane, já jsem mluvil s paní ředitelkou, kterou máte odpoledne, když mu říkala, že je lékaři kvůli zdravotním problémům a jestli bude schopná, takže přijde na to zastupitelstvo. Když nebude schopná, tak říkala z zdravotním důvodu, že se bohužel omluví a nedostane se na zastupitelstvo. Jestli toto prohlášení paní ředitelka si sepsala dopředu a chtěla ho tady přečíst, nebo ho teď jenom doručila, já vám nedokážu říct. Takhle detailně jsem s paní ředitelkou nemluvil. Někdo dokáže mluvit zpátra, někdo si možná materiály nestávat. Nevím, nechci jakkoliv předjímat, nechci říkat, neznám to pozadí přesně. Nemůžu se tady k tomu vyjádřit. Ano? Tak, pokračujeme k tomu důvodu. Tak, já bych si dovolil shrnout asi nejzákladnější bodek situaci, tak jak se vyvíjí v základní škole, a dovolím si shrnout někdy od února letošního roku, kdy bylo vlastně veřejné setkání se zřizovatelem i s paní ředitelkou na koupališti, kdy teda byla veřejnost seznámena z kroky, které podniká jak vedení města, vedení školy, tak i školská rada, aby se zlepšila situace na základní škole. Ta situace na základní škole byla dlouhodobě nepříč příznivá si dlouhodobě a vygenerovalo to obrácení se rodičů na pana Coufala a následně některá pochybení byla zjištěna i inspekcí od České školní inspekce, která probíhala na škole v prosinci loňského roku, taková vlastně jako by holková, téměř po 6 letech, a následně proběhly i další inspekční šetření na základní škole, jestli se nepletu, byly celkem tři v průběhu února a března, kde se některá ta pochybení, která byla projednávána už na těch předchozích školních radách, a ta otázka se tam otvírala, tak byla potvrzená tady Českou školní inspekcí, že k tím pochybením ze strany vedení došlo. Školská rada se v tomto období od února do posud setkala několikrát a projednávala různé záležitosti právě týkající se školy. Paní ředitelka měla od toho února do konce dubna předložit vedení města dokumenty, které by vedly k tomu, aby se situace v základní škole zlepšila. Jedním z těch důležitých základních dokumentů byl vlastně koncept rozvoje školy na budoucích několik let. A dále
tam byly akcentovány řešení těch asi nejdůležitějších problémů, a to je jednak absence metodického vedení pedagogů a i celková stabilizace vlastně v rámci učitelského sboru, protože tedy rozdělili odchody pedagogů. Bylo přislíbeno, že tyhle dokumenty budou vypracovány do konce dubna. Nakonec jak školská rada, tak i vedení města akceptovalo to, že tyto dokumenty budou vypracovány později s ohledem na to, že v průběhu března vypuklo teda u nás ve státě nouzový stav a škola se zabývala jinými problémy. Školská rada, tak jak se vlastně o tom mluvilo i na tom setkání v únoru, řekla, že aby lépe poznala tu situaci v rámci základní školy, tak udělá setkání s učiteli, aby dokázala od nich teda získat informace, jaká tato situace skutečně je, a byla úplně vypracování nebo sestavení pracovních skupin, které by se podílely na právě tvorbě té koncepci rozvoje školy. Do toho, jak jsem říkal, zasáhla teda ta situace z COVID-19, to setkání s učiteli proběhlo a místo setkání s učiteli proběhla tedy anketa, kterou jsme vytvořili jako školská rada, a hlavní anketa mezi učiteli, která teda zase vlastně přinesla nějaká negativní zjištění, která se tam objevila. Výsledky ankety byly projednány školskou radou 29. dubna a paní ředitelka byla vyzvána, aby předložila kroky k řešení toho, aby se ta situace i v rámci pedagogického sboru zlepšila, nebo aby se zlepšily vztahy na pracovišti, především mezi vedením školy a pedagogy, i v rámci tedy pedagogického sboru. Tato opatření byla představena potom na školské radě, která zasedala několik dní později, 5. května, a s těmi opatřeními byly seznámeni i učitelé pomocí teda online přenosu. S těmi kroky, které paní ředitelka představila, aby byly provedeny pro zlepšení situaci v základní škole, byly seznámeni zástupci petičního výboru asi 10 dní po jednání té školské rady. Proběhly další setkání s petičním výborem 4.6., kde jsme si nějakým způsobem vyjasňovali postoje zřizovatele versus tedy postoje členů toho petičního výboru. Termín, na který se posunulo dopracování koncepce rozvoje školy plus metodického rozvoje v rámci pedagogického sboru a stabilizace situace v stavu pedagogickém sboru, byl posunut z toho konce dubna na 10.6., což je na dnešek. Já jsem požádal paní ředitelku, aby ty dokumenty předložila už o den dříve, a včera se sešla školská rada, která tyhle ty dokumenty si tedy převzala od paní ředitelky. A jako školská rada, bylo to i v rámci toho jednání s petičním výborem, toho 4.6. jsme řekli, že až otevřeme tyhle ty dokumenty, jak školská rada, tak i rada města, takže si vezmeme lhůtu 14 dní na to, abychom ty dokumenty zhodnotili, jestli jsou skutečně to odpovědí na zlepšení vývoje ve škole, a vzali si čas na to, jestli skutečně paní ředitelka získá důvěru v tom, aby tyto kroky, které předkládá, mohla naplnit, a na další školské radě, která se bude konat 22.6., rozhodli o přijetí těchto dokumentů a dání důvěry paní ředitelce v tom, jestli má tedy naplňovat ten obsah těch dokumentů, anebo jestli školská rada doporučí zřizovateli školy vyhlášení konkurzu a hledání nového vedení školy. Takže to je vývoj z těch posledních týdnů nebo respektive měsíců. Jestli máte nějaký dokument, já nevím, jaký okamžik přečíst tady prohlášení paní ředitelky, já si myslím, že by to možná bylo asi hodné tenhle se okamžik teda přečíst po její relativně obsáhlé prohlášení. Můžete nám tady předložit nebo sdělit to všechno, co nám včera předložila rada?
materiály, které nám dodala, budou součástí zápisu ze školské rady, kterým jakmile ten zápis bude členy školské rady odsouhlasený, tak jako přílohy budou zveřejněné a budou vyvěšené spolu se zápisem školské rady. Takže já předpokládám, že jestli kolegové se k tomu zápisu ze včerejška vyjádří během dneška, zítřka, pozítří, tak ten okamžik všechny ty dokumenty budou vyvěšené. Jestli vás můžu poprosit o strpení. Tak, těmi dokumenty byly koncepce rozvoje školy, plán metodické podpory a vedení pedagogů, návrh konsolidace vztahů na základní škole s využitím externí supervize, plán srovnávacího hodnocení žáků pro školní rok 2020 a 2021 a předběžný harmonogram projektových dnů a dalších aktivit pro následující školní rok. Takže to byly ty dokumenty, které nám paní ředitelka předložila, o kterých jsme řekli, že o nich budeme jednat nebo vyhodnotíme jejich kvalitu a důvěru paní ředitelky, jestli je schopná je naplnit k tomu 22.6. Takže přistoupíme. Takže jestli chceš prohlášení. Tak já ještě jenom opakuju, že tohle prohlášení nám bylo doručeno před 7 hodinou. Vážený pane starosto, je mi líto, že ze zdravotních důvodů se nemohu dostavit na dnešní jednání zastupitelstva. Dovoluji si touto cestou. Pomalej, není rozumět. Prosím. Není rozumět. Pomalej. Můžu si to úplně slyšet, protože no, mám to úplně Vážený pane starosto, je mi velmi líto, že ze zdravotních důvodů se nemohu zúčastnit jednání tohoto zastupitelstva. Dovoluji si touto cestou zaslat připravený svůj projev písemně, který začíná. Vážený pane starosto, vážení páni a dámy zastupitelstva, děkuji vám za vaše poznání, za pozvání a možnost se vyjádřit. Včera jsem na školské radě předložila novou koncepci, kde jsem předala veškeré požadované dokumenty. Dnes, 10.6., byly tyto dokumenty doručeny panu starostovi. Ráda bych uvedla některé důvody, události a skutečnosti, které mě vedly k konkrétním formulacím v mé koncepci školy pro roky 2020 až 2023. Jak jistě víte, Lipčicích nad Vltavou byla podpisová petice rodičů za změnu vedení základní školy a petiční výbor ve vysvětlení této petice uváděl několik důvodů, které překládal občanům. Jedním z důvodů bylo, cituji, vedení školy je sice nespokojeno s personálním obsazením školy, ale přitom nekomunikuje se zájemci o zaměstnání. Ve smyslu pravidla, co je psáno, to je dávno, jsem předala umělovou komunikaci se zájemci o zaměstnání v naší škole panu starostovi. Věřím, že i pan zastupitel Coufal, který mě v této otázce interpeloval na školské radě, i členové petičního výboru se s touto umělovou komunikací seznámí a přesvědčí se, že jsem postupoval jako manažer. Případ šikany v jedné třídě na naší škole se nám podařilo vyřešit výměnou paní třídní učitelky. Nově příchozí paní učitelka situaci ve třídě stabilizovala. Další tvrzení paní petičního výboru bylo, že škola nemá dlouhodobou koncepci, která by odpovídala současným vzdělávacím trendům. Jelikož o tomto budeme mluvit v souvislosti s novou koncepcí, ráda bych jen poznamenal, že stávající koncepce školy byla schválena dle zákona školskou radou, ve které seděli i zástupci rodičů, a tu petiční výbor neučinil nějak odpovědnou za obsah koncepce. Následně ani Česká školní inspekce nekonstatovala, že by koncepce školy neodpovídala současným vzdělávacím termínem. Ale petiční výbor na přední straně petice uvádí jako důvod pro sběr podpisů za změnu vedení školy masivní odchody žáků na druhém stupni.
špatnou úspěšnost žáků při přijímacích řízení na střední školy a velký odchod českých dětí na školy. Mrzí mě, že petiční výbor si nedal ani práci doložit toto slova tvrzení statistických údajem, které jsou běžně dostupné a veřejné ve výročních zprávách a webu školy, aby se přesvědčili o tom, že situace není tak dramatická, jak uvádějí ve své petici a jak to předkládají občané. Lipčické děti dosahují srovnatelných výsledků s dětmi z jiných škol a máme zde i velmi úspěšné a talentované žáky. Za dobu mého působení v Lipčicích nad Vltavou, tedy již devátý rok, stoupl počet žáků ze 167 na 309 a další rok se zastavil na kapacitě možnostech školy při poměrně značné poptávce dětí i širšího odporu. V tomto školním roce bohužel vedení školy probíhá neustále stalking neboli šikana na sociálních sítích a prostřednictvím e-mailové komunikace, dále osobních kontaktů, šíření lží a informací vytržených z kontextu, neúplných nebo překroucených informací, pomluv a urážek organizovanou skupinou rodičů. Tento stalking, kampaň organizovaná rodiči, byla velmi stresující pro mě a mého zástupce a taktéž pro kolegy pedagogy, kteří by měli podle školského zákona mít zaručeno právo, zabít zaručena svá práva. Byla jsem vystavena neustálým útokům na můj profesní pověst, což se negativně projevilo v mém zdraví a jediném životě. Bohužel tento stalking vedený skupinou rodičů v současné době ustává na plaxíní a po Lipčicích dokonce visí plakáty poškozující pověst školy a tím i mou jako ředitelky a pověstného zástupce a všech pedagogů, včetně zaměstnanců. Obsah pomlouvačních plakátů sděluji. Ani 9 inspekcí různých státních orgánů na základě stížnosti rodičů během několika měsíců nenašlo na činnosti školy tak závažná pochybení, aby byl zákonný důvod pro odvolání vedení. Při online šetření České školní inspekce distanční výuky byla naše organizace shledána, že je plně v souladu s doporučením ŠMT. Poslední stížnost inspekce byla zamítnuta jako neodůvodněná. O argumentech petice rodičů jsem již mluvila, proto se krátce zmíním o dětské petici. Abych parafrázovala slova na plakátu. Původní petice žáků 9. třídy odhalila tu těžko uvěřitelnou skutečnost, že byla podepsána pouze jedinou žákyní za všechny kamarády. Petice byla doručena starostovi města a pokud došlo k odhalení jiných těžko uvěřitelných skutečností, jak tvrdí autoři pomlouvačného plakátu, jistě by mne pan starosta, kterému na škole záleží, okamžitě informoval. Na únorovém setkání našeho žákovského parlamentu se děti mohly vyjádřit případně problémy. Každý rodič by měl vědět, že nevždy má dítě správnou představu o tom, jak to v životě chodí a že je nutné, abychom svým jednáním dávali dětem špatný příklad. Žákovské parlamenty jsou důležité hlavně na velkých školách s vysokým počtem žáků. Na škole základní je pravidlo, že každé dítě může za mnou přijít a se svým problémem se svěřit, ale děti to tak často činí. V nové koncepci jsem navrhla, aby vedle možnosti dítěte přijít možno přímo za ředitelem, existovalo i přímé propojení činnosti žákovského parlamentu a fungování poradenského pracoviště. K dramatickým číslům z plakátu odchodu pedagogů uvádím. Odchází 5 učitelů, mám písemně doložen zájem ostatních pedagogů pokračovat a zároveň jsem předložila školské radě informace o 5 nových uchazečích o práci v naší škole. Věřím, že to budou osobnosti, které pomohou budovat opravdu naší školu. Počet lipčických prvňáčků v roce 2020 až 2021 je nejvyšší za poslední léta.
nově by obsazeno i poradenské pracoviště. V zájmu sklidnění atmosféry jsem se sešlo dne 4.6.2020 se třemi členy petičního výboru, který byl veden panem doktorem Jesou, doktorem filozofie na Karlově univerzitě. Na této schůzce byli přítomní pan starosta, pan místostarosta a velmi mě mrzelo, že jsem byl opět osočován na základě nepravdivých výhled. Pan Jirsa mě uvinil z toho, že nedostatečně koordinují distanční výuku a opíral se o tvrzení jisté zaměstnankyně školy, která ovšem jakékoliv takové tvrzení veřejně popřela a její opakovaná vyjádření by bylo možno dohledat na facebookové skupině Lepší škola a tam je vše zdokumentováno. Zároveň jsem byla obviněna z toho, že jsem včas nedodala koncepční materiál, který po mně byl požadován. Zákon při tvorbě koncepce školy předpokládá výslovně spolupráci ředitele školy se školskou radou, neboť právo podílet se na tvorbě koncepce školy je jedním z nejvýznamnějších práv školské rady. Proto jsem byla nucena přizpůsobit se časovému harmonogramu, který mi dal předseda školské rady pan Vít Penížek. Vedení školy řešilo v dané době dopady koronavirové epidemie na školy. Při této příležitosti bych chtěla připomenout, že zdravotní rizika pro žáky a učitele začala naše základní škola řešit jako první ve městě, ještě v době, kdy někteří se chystali a odjeli na problematickou dovolenou Itálii, před čímž jsme je varovali. Nakoupili jsme bezpečné prostředky, o které jsme v době před vypuknutím pandemie se podělili s mateřskou školou a celou dobu jsme komunikovali s rodiči. Chtěla bych poděkovat všem, kteří nám pomáhali, a jsem ráda, že schůzky petičního výboru, Jsem se zúčastnila. Dozvěděla jsem se tam mimo jiné, že vedení školy selhává. Prý tento názor sdílí několik desítek a možná ještě více. Jak jsem již řekla, do naší školy chodí 309 žáků. Podle poslední ankety organizované mezi rodiči jsou ze školou spokojeny zhruba 3/4 dotázali. Toto číslo spolu s upřímným vyjádřením členů petičního výboru o několika desítkách nespokojení jsou v rozporu, naopak přesně statisticky odpovídá. Jsem ochotná naslouchat všem kritickým hlasům a snažit se neustále zlepšovat práce svou, tak svým podřízením. Otevřenost rodičů školy je ovšem přímo závislá i na vzájemném respektu učitelů a rodičů. Neustále útoky na vedení základní školy jsou podobné kampani, která byla vystavena v Lipčicích nad Vltavou moje předchůdkyně, ředitelka ZPŠ. Považuji za velmi podstatnou tezi mé koncepci, tuto uvozovku. Komunikaci s rodiči a základními zástupci chceme rozvíjet na základě vzájemné konstruktivní vstřícnosti a úcty svědomí, že tím dáváme dobrý příklad našim dětem a žákům, o které by nám mělo jít především. Zakladatelem facebookové skupiny Lepší škola Lipčice nad Vltavou, pan magister Jan Menčík, mi napsal dopis s požadavkem, abych ze školního řádu odstranila pasáže o právu školy požadovat po žácích domácí úkoly v rámci upevňování učiva a v rámci boje proti záškoláctví. Odstranila možnost školy požadovat omluvenky od lékaře. Tato otázka je relevantní, spíše pro ústavní soud České republiky. Já jsem ředitelka školy, která je vykonávatelem státní správy, není zaměstnancem zřizovatelem. Jak se někteří možná domnívají, jsem povinna se řídit závazným stanoviskem České školní inspekce,
která podně vyhodnotila jako neodůvodnění. Neodůvodnění. Ráda bych upozornil, a píši to i v koncepci školy, že na základě mé dlouholeté pedagogické etické zkušenosti, znalosti moderních způsobů vzdělávání, platí pořád stejná pravidla, předávaná ostatním po celé generace, z generace na generaci, která také mnou předložené koncepci školní radě je zásadní respektování pravidla. I moderní škola je stále především o povinnostech, základní škole je vstupní právní prostředí na poznání. Děkuji vám, že jste věnovali čas tomuto prohlášení. Doktorka Daniela Ravel, ředitelka školy. Předávám slovo kolegu Městu starostu. Tak, děkuji za přečtení tohoto prohlášení. Zeptal bych se tedy zastupitelů, jaké mají další dotazy k vývoji ve škole a co by ještě o vývoji ve škole rádi slyšeli. Já se dovolím, tak to dovolím prosím, protože mi tady ředitelka byla ve stranění s tím, ty měsíci, co se nám toho prohlášení objevili, pohledy po tom původu, kdy byl zrovna to práci, které to přišla. Protože tam je spousta nesmyslů, kteří dávají pěkně musí doložit na pravě. A je to hodně, kdy to přinese jako prohlášení, tak to zní, možná, že se přišli, když se to tady mohli popovídat. Tak, můžu být tam. Já si myslím, že toto prohlášení paní ředitelky bylo nadstandardně obsáhlé. Obsahovalo spoustu technických faktů. Prosím pěkně, nehodnoťme to v tuto chvíli. Vypracujeme si jako zastupitel. No počkejte, dovolte mi to doříct. Vypracujeme si k tomu nějakou analýzu sami. Zamysleme se nad tím, co je pravda a co není pravda. Protože v tuto chvíli toto prohlášení jsem značně znaven, který obsahoval několik čtyřstránkový materiál, který je skutečně nabit fakty, oboustrannými fakty. Pojďme si tu situaci jak si zanalyzovat. Protože výsledkem tohoto může být jenom teda diskuze, pokud o ní jde, že si ty myslí a ty nemyslí. Kde je skutečná pravda, já nejsem schopen posoudit některé pasáže, co paní ředitelka říká, i jak to říká. Pan Šertel? Já myslím, že zanalyzovat a zjistit si, jak ty věci jsou, na to jsme všichni, včetně vás, zřizovatelé školy, školní rady a i rodičů, tak jsme na to měli zhruba 3 měsíce nebo 4 měsíce, po které tenhle ten problém tady probubl. Já neříkám vznikl, protože ten problém tady existuje léta, dokonce to není problém Limčické školy, není problém této ředitelky. Ten problém, pokud já pamatuju, tak tady se táhne, periodicky vzniká, vždycky se objeví a vždycky zase se umrtví. Teď mě neberte za slovo, doslova podle mě už 14 let. A tento způsob, který mi navrhujete, já v něm vidím systém neustálého odkládání, oddalování, rozmělňování, až to tu protestující stranu přestane bavit, až se to celý zahraje do autu, až projdou termíny, přes který už nebude dál možno nijak efektivně jednat, prostě to neustálé odkládání problémů ad absurdum. Tato věc se musí řešit bez ohledu na to, jestli termín k výměně existuje, jestli existují nějaké osobní záležitosti. Už na to zřizovatel měl neúměrně dlouhou dobu a způsobem, který to řešil, tak zavedl tuto situaci, která tady je. Výmluva na koronavir je jenom dalším dílkem v té snaze to odsouvat dál a dál. Takže váš návrh, aby jsme zase analyzovali a debatovali, je pro mě v tuto chvíli zcela nepřijatelný a je to jednat. Pane doktore, navedněte. Já to říkám navedněte proto, že nejdřív odpovím Markovi Coufalovi. Já nejsem proti diskuzi,
o tom si o tom teď několik hodin povídat. Ale Mark, upřímně, co tady vypovídáme? Tak já teď řeknu, já bych očekával nějaký návrh, který by zněl, ať někdo odvolá ředitele. A když se odvolává ředitele? Budu úplně konkrétní jako s útokem přímo na Jardubici. Ředitelka se odvolává nebo mění se vedení školy podle ustanovení školského zákona. Kdo může odvolat ředitelku? Kdo může, kdy může nastat ta situace, že se změní vedení školy? To nastane tehdy, když opomenu ty čtyři, které jsou při odchodu do důchodu a tak dále, to nepočítá. A teď jsou ty dvě zásadní. Když je návrh České školní inspekce nějaký mocný, a počkej, nekrojí hlavu. A když je návrh školské rady k tomu, aby zřizovatel učinil patřičné kroky, a nebo když zase, a já to dopovím, já taky budu taky kroutit hlavou, a nebo když se opravdu budu velmi statečný, zahraju se v judikatuře a vyhraju nějaký judikát z Uherského hradiště, který mi bude říkat, že nikdo odvolal ředitele. Ale já se neřídím judikáty, my se musíme řídit ustanovením zákona. Takže tady jasně zazněl od pana místostarosty, jaký bude ten postup, a ten postup je velice rychlý, že jo. Do této chvíle, ať se nám to líbí nebo líbí, a všichni máme nějaké připomínky a výhrady, tak v tuhle chvíli, ať teda pan doktor, když teda říká, ať se to teda rozhodne, tak nám navrhněte něco. No, řekněte, co máme udělat. Já navrhnu, já bych se přestal bavit o odvolávání ředitelky a přestal bych vršet tyhle ty doklady o tom, jak je to nemožné, protože i na to existuje různý výklad. Ale první, co bych udělal, je, že bych změnil obsazení školní rady, vyměnil bych zástupce zřizovatele v této školní radě a uložil bych těmto novým členům školní rady, aby navrhli oni situaci, jak řešit, protože je to jejich práce. Takže první krok, obměna školní rady, druhý krok, velmi rychlý návrh řešení ze školní rady. Já jenom organizačně budeš to řídit. Ten návrh je za chvilku, jo? To je ten další. Vítek se hlásil. Nejdřív tady práčko. Já si můžu mít dva dotazy. Vy jste řekl, že vám včera paní ředitelka předložila potřebné dokumenty, doložila. Mezi nimi je i návrh té koncepce. Jo, ano. Můžu se tato, kolik má stran ten... To vám takhle nedokážu odpovědět. Jste to neviděl. Já jsem to viděl, ale... Je nějaký důvod, proč bychom ho nemluvit, jak slyšet? Že byste si tady přečítili, co je ten koncept? No, tak rozhodně. Četl jsem tady to prohlášení. Já jsem říkal, že tyhle ty dokumenty budou součástí zápisu z jednání školské rady a budou zveřejněny jako zpětáci zápisu školské rady. Zítra nebo někdy pozítří očekávám, že by ty dokumenty mohly být zveřejněny. Proč ten formalismus? Budou zveřejněny tak jako tak, nebo školní rada má nějaký důvod, aby ty dokumenty dále zkoumala, nebo že se nad těmi dokumentama budeme bavit, budeme analyzovat, jestli jsou pro nás dostatečné a na základě toho se budeme rozhodovat. Já bych se tady chtěl ještě poznamenat, že školská rada, jak určitě Petře také ví, se skládá celkem ze 6 členů. Jsou tam dva zástupci města, jsou tam dva zástupci rodičů, kteří byli zvoleni ve volbách, a jsou tam dva zástupci školy, učitele, kteří jsou zvoleni v rámci pedagogického sboru. Těchto 6 lidí může rozhodnout o tom, jestli podají návrh na to, aby byl vyhlášen konkurs na ředitele školy, tak okamžik zřizovatel odvolává současného ředitele, a vyhlašuje ten konkurs. Takže není to jenom záležitost dvou členů za město, kteří mohou říct na základě jejich rozhodnutí, paní ředitelka bude odvolána. Můžeme se bavit o tom, jestli my zástupci za zřizovatele, tedy máme zastávat názor, jestli paní ředitelka má být odvolána nebo ne. Ale není to tak, že zřizovatel školskou radu sám o sobě protlačí odvolání ředitelky školy. Můžete dokončit? Paní Načová říkala, že má 15 stran ten návrh. Já jsem to chtěla
stránkové prohlášení, že teda má potřebu se hájit, tak mě zajímalo jenom jak dlouhá, je ta koncepce. A pak mám dotaz, že jste sdělil datum 22. červen, do té doby budete ty dokumenty zkoumat a pokud že vyhodnotíte je jako nedostatečné, co bude následovat pak 22. června. Pak bude následovat jednání školské rady, když školská rada řekne, dokumenty se nám zdají pořádku, myslíme si, že vedení školy je bude schopné naplnit a tu situaci ve škole stabilizovat, anebo řekneme, že nemáme důvěru vedení školy a navrhneme se zřizovateli vyhlášení konkurzu. A můžu se zeptat v této situaci, jestli víte, co obnáší časově vyhlášení konkurzu 22. června, nebo pak je vědět, kdy byl časové vyhlášení konkurzu znamená přibližně ten proces minimálně měsíc a půl. Tam jsou dané lhůty, kdy musí dojít sestavení komise, která potom dělá to výběrové řízení, které jsou jak zástupci města, jsou tam zástupci České školní inspekce, jsou tam zástupci které tam nominuje Česká školní inspekce z řad odborníků, jsou tam zástupci krajského úřadu. Na svolání té komise je potřeba nějaký časový úsek, asi 30 dnů. Ta komise se schází, vyhodnotí životopisy nebo dokumenty, které dodají ti jednotliví kandidáti. Po dalších 14 dnech, kdy jsou potom obesláni teda ty, kteří studují ta kvalifikační kritéria, tak nejdříve do 14 dnů může být vyhlášen vlastně ten vlastní termín konání toho konkurzu, kde potom ta daná komise zkoumá kvalitu těch uchazečů, rozhoduje, jestli jsou dostatečně kvalitní a potom i nějakým způsobem vybírá pořadí a na základě toho se zřizovatel může rozhodnout pomazit výběre. Takže vlastně se nedá stihnout nějaký rozumný termín a to je přesně to, kde jste to chtěli mít, jak říkají latiníci, kvalitní stranu. To je Petře, tvůj názor, já ten druhý názor. Říkám jenom svůj názor. Kdyby jsme tady neměli situaci, která nastala v konci března, tak souhlasím s tím, že by se byly časově mnohem příznivější a ta situace by byla jiná. Bohužel se po hodně března něco stalo a to tu věc prostě ovlivnilo. Můžete nám tady to házet na hlavu, že za to můžeme, já s tím prostě nesouhlasím tady s tou interpretací. Pane, co to paní Petře? Já prohlášení, kdy moje paní ředitelka říká, že za to, že škola nemá dobře koncepci, může předseda školské rady nebo zvukové školská rada. V druhém bodu, když se to prohlášení objevuje, se zmínilo lidé, kteří v době začátku programové krize pouštěli obec a jeli měli na dovolenou. Jo? Paní ředitelka vlastně chodí do vás. Neudělal. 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 Neudělal.
krátce v následujícím bodu. Jakožto předseda školské komise školské rady říkáte, že vlastně tu práci na vicepremiérovi máte nějaký problém. Já jsem nic takového neřekl. Marie, Thank you.
na mě je toho už dost. Moment. Mám slovo. Já bych. Vy tady, paní Pedešková, říkáte, že paní ředitelka, aby se musela předstoupit, tak se jako hodila. To je váš názor. Nezlobte se na mě, o tom já tady žádnou případně nechci spekulovat. Jestli šla k lékaři a lékař mi řekl, aby byla doma, tak já to prostě musím respektovat. Já nebudu spekulovat o tom, jestli paní ředitelka podvádí z vašeho pohledu nebo ne. Myslím si, že paní ředitelka dokázala, že když má cestovku před veřejnost, je toho schopná a je schopná té veřejnosti to vysvětlit, jako to bylo v únoru na koupališti. Nevím, jestli že ta situace by byla dnes víc složitá, než to bylo právě to, že bylo na tom koupališti, kde si myslím, že i tím obsahem to bylo vyhrocenější a bylo se předpokládat, že to bude vyhrocenější než dnešní den. Takže prosím, tyhle ty spekulace opustme. Můžu ještě, já vám přesně hlásím. Já jenom řeknu, prosím vás, pojďte oddělit zdravotní stav paní ředitelky, protože asi mi to třeba nebudete věřit, ale já jsem s ní velmi často ve styku, každý den. Ta ředitelka mě odvoluje, to nebete to pejorativně, prostě jako s paní ředitelkou se setkáváme. Paní ředitelka z pohledu zdravotního není na tom dobře. Dokonce bych řekl, že na tom dost špatně. A já nechci tady teď, jako nejsem tady, abych suploval nějaký lékařský zprávy. Prostě jí není dobře, tak je vždycky dejte ten prostor. A tomu, co slyším neustále v Jukoukově, kdy ta situace bude po jednání školské rady? Dřív to nebude. Já to neumím vymyslet prostě. Nikdo, ano, pokud ta školská rada řekne, jasný verdikt, hned to jde to udělat. Já v jednání školské rady nemám moc důvěru, protože z těch informací, které tam prosakují, tak ta jednání nepřinášejí blížený výsledek a mnohdy jsou za hranicí vkusů. Jednání na školské radě? Jakým způsobem jsou za hranicí vkusů? Přeber si ty akce. Přeber si to. To teda musím říct, že mi hlava nebe. Tak nám to pan doktor Šemper dělal vzdělit potom bokem nebo písem, já bychom věděli, že by... Ne, co já myslím, že člověk nás řešil, že to přejde na kávu, tam si to přijde na kávu. Já bych to docela rád, jako slyšel veřejně, jak zacházejí jednání školské rady i zahraničí. Slyšíme veřejně všechny ty podklady. Takže já bych se snažil, přátelé, posunout ještě Roman a posuneme do toho, aby zazněl jasný termín. Aby zazněl jasně. A nebo třeba ještě k vám, která paní kolegyně kýváte hlavou. Chci říct, že asi vám není úplně příjemný, že teď nemluvíte, ale jakmile to zastupitelé, nebo si můžeme odhlasovat, že budeme mluvit veřejnost, jo? Tak to je tak v jednacím řádu. Roman. Mně je trošku nelíbí to, že tady paní ředitelka není a budu o ní mluvit přímo o ní. Neznám ji osobně, viděl jsem ji poprvé na jednání na pohádu. Osobně mi vždycky velmi záleží na charakteru dané osoby, jak se projevuje. Pokud je pravdou, vypadá, že skutečně ano, že falšuje dokumenty typu, že nechala podepsat nějaký dokument pro nějakou jinou osobou, nebo vydávala ho Marek, který vede na správnou linii, nebo konkrétně nabádala rodiče před tím zasedáním, nabádala k tomu, že ty rodiče vlastně nějakou jako změnu a jsou vlastně jako až na té škole škodí a nabádá vlastně tak ty ostatní rodiče, aby byli proti těm, kteří si změnili věnicu. Tak to pro mě není člověk, který by měl druhý charakter. Jenom abyste se povedl, tak jenom jestli se nám nemůžu zpovědět, takže neříkáte, že paní pan kolega to posunul do roviny takzvaného kondicionálu, nebo pokud je pravda, že to už je pokud, buď to se položte, nebo to přineste. Já se tam vzpomínám, co říkal pan Coufal, a to mně se zdá jako zásadní věc, který hovoří o charakteru té osoby. Mně se tohle zásadním způsobem nevím.
aby takový člověk byl vedený základní. Ale vy, podívejte se. Já se, jako, mě šel o to, že jste tady říkal, že paní ředitelka falšuje dokumenty. Špatně to však. Takže nefalšuje, pojďme dál, pan Coufal na vás. Školská rada nezdala pokud žádného učitelů, že by jménem některého z učitelů paní ředitelka jednala ve zjeho vědomu. Byla to stížnost, která byla okamžitě snažena. Protože došlo k nějaké nedorozumění té formulace, ale to nešťastně formulovalo. Vysvětlil jsem si to jak s paní ředitelkou, vysvětlil jsem si to i s paní učitelkou. Paní Hračko. Dvě věci. Jednak bych chtěla vyvolat na hlasování o tom, že jsme dali prostor veřejnosti, aby mohla promluvit a nemusela čekat až na bod různé. A jednak bych chtěla zopakovat dotaz Marka Coufala, který se ptal o těch všech incidentech, co jsou tady známý, nakupený za ten půl rok, co je pro vás jako pro vedení města tou poslední kapkou, kterou by musela paní ředitelka současný chvíli udělat, abyste byli ochotní jí odvolat z funkce ředitele školy. Aby nebyla schopná předložit na řešení těch věcí a dát jasnou vizi, že se ty věci v dohledné době zlepší. To bude ten breakpoint 26. To znamená, že všechno se probíhalo v dotech, se tím smaže, jenom díky tomu, že ona předloží... Všechny činy přebije papír. To já neříkám, že se to všechno smaže. Myslím, že tady nikdo neřeče, že se to všechno smaže. Vždycky nějaká hranice, kdy řeknete, už to nejde. Souhlasím. Vy tu hranici máte na sezónu někde, já ji mám na sezónu někde jinde. Myslím, že vidím, že je to nějaký odraz, řekněme, pomyslného dna a že tam je záruka k tomu, že ta situace se bude zlepšovat. Nemám problém dát někdy jednoduše šanci, aby pokračovala. Když si ta naděje z těch dokumentů nevyplyne, z té koncepce, kterou chce do budoucna odplatit, tak tu šanci nedostane a bude to už bylo řídit někdo jiný. To znamená, že pro vás je ta hranice v předložených dokumentech, jestli teda... Pro mě je teď důležitá ta výhruka do budoucna, jestli ta situace se má zlepšit nebo ne. A můžu se tě zeptat, když to vidím takhle jako spoudálí jako like, paní ředitelka je tady 7 let, 8 školní rok. Píše se tady 9 let, to je to spočítám, a do teďka ta škola fungovala na základě jaké školy? Existující, která je uveřejněná třeba na tu školu. Vždy byla schvalována Českou školní inspekcí. Ta koncepce. A tuhle koncepci... Školskou rada. Ty koncepce, nevím, jestli jsou tam historici, ty starší, proto vám teď nejsem schopný z takhle zvolej říct, ale vždycky byly, když jsou byly a jsou vyvěšeny na druhou stranu školy. Vždycky je ta škola musí mít asi nejde. Já nemusím, můžu připomenout, že jsem chtěla hlasování, ale to musím můžeme dát prostor veřejnosti. Ještě se hlásila, a já myslím, že dokud mají dotazy zastupitele, tak ať se ptají zastupitele, tak bude škola. Thank you.
jedno z těch opatření má, aby se zlepšila situace ve škole v rámci pedagogického sboru. Nevím, co se stalo pak ve finále tak zásadního do dnešních dnů, kdy, jak bychom měli jednání tady s představitelem petičního výboru, že v původní petice a jasný, velice vážím si každého toho podpisu, jestli mi někdo odsouvá, že jako jsme to takhle zahodili tu petici a nevšímáme si ji, tak se bude tomu velice výrazně ohradit. Je to samozřejmě velice důležitý dokument a je jasný, že je za tím velké množství lidí, vážím si toho. Tak, když jsme se bavili tady té zástupce petičního výboru, tak když vznikla ta petice a byla ta petice podepisována, tak jak jsem tady něco vysvětlil, tak ta změna vedení školy měla být buď změnou stylu vedení školy, nebo změnou ve smyslu výměny školy. Nyní, jak jsem se dozvěděl, tak minimálně tedy členové petičního výboru nemají už dvojí interpretaci, ale ta interpretace je jednoznačná a je tedy ve smyslu výměny vedení školy. Za mě je to pořád jsem ve stádiu prostě buď. To může ještě dojít k tomu, že nějakým způsobem dojde ke stylu vedení té školy, a nebo bude muset dojít ke změně, respektive výměně toho vedení, výměně paní ředitelka. Pan Celu, pokud se. To je 4 měsíce dál. 4 měsíce tady dožíváme další excesy, které jsou mimo jakýkoliv normální zkušenický chování. A my nebudeme normální zkušenický chování. A vy to víte, a vy to víte, že vám to chodit nestačí. To se mi nezhodne, ale to... Tak, já bych se ještě dovolil říct, že většinou se snažím být, jak se vyjadřovat, kdy tedy bude tento všeobecný 300 petentů nebo kolik 200, nevím přesně, kdy bude vyslyšen. Už to tady zaznělo několikrát. Tento požadavek bude zhodnocen a vyslyšen při nejbližším zasedání školské rady, která jako jiná cesta nebude. Já nemůžu už víc k tomu říct, než tak. Prosím. Nebo, co už tady také zaznělo,
že navrhuje vyhlášení konkurzu, respektive toto odvolání paní ředitelky, Česká školní inspekce na základě nálezu, které na té škole udělá. Česká školní inspekce byla ve škole 4x za ten poslední řeknutí a ani jednou nedošlo k tomu, že vydala doporučení zřizovateli, aby došlo k vyhlášení konkurzu, respektive k odvolání ředitele školy. Řekněme mi, v té škole se může stát, že třídní učitel sám od
jen tak sám od sebe, ale to teda schválila paní ředitelka. A tímhle způsobem teda informuji o věci. A tím věcí to bych tady mohla pokračovat. Ale ona především neplní vaše další zadání, přece ta koncepce. Není jediná věc, od které se odrážíme. A jestli říkáte, že podle vás nenastala situace taková, že už je to nadále do únosu, tak mám pocit, nezlobte se, že si vám opravdu měla paragraf. Dle mého názoru si vlastně věci vydělám. Paní ředitelce jsme zadali, aby zpracovala koncepci, aby zpracovala systém zlepšení stavu na pracovišti, metodického vedení harmonogram školního roku. Tyhle si dokumenty nám paní ředitelka včera předložila, my je vyhodnotíme a na základě toho se budeme rozhodovat. Ale já si říkám, že to nedělá, ona to fakticky nedělá, ona vám dá patu. Co nedělá, nepíše koncepci, nenapíše koncepci. Nemám informace, že šikanuje zaměstnance, nemám informace, že šikanuje rodiče. A minimálně dopis jste dostal učitelů, byly tam sice na 4 body, já můžu spustit další věcí, ale minimálně 4 body jste dostal jako na školství rodiče. Stejně tak, jak jste dostal stížnost, že pan Michaliček uráží každý den před kolegy, pan učitelů. Ano, pan Michaliček. Stejně tak, jako já jsem vám dávala stížnost, na pana učitele a na paní ředitelku, kterou jste úplně ignoroval, už jste z toho totálně vynechal. Že si dovolí někdo ve facebookovém prostoru, který zřídí pro výuku, napadat před mými rodiči rodiče a sdělovat tam takovéhle fakta. A paní ředitelka na to reaguje jenom tím, že nám napíše, že jsme udavači. A to je jediná její reakce na nastalou situaci, to vám připadá jako zlepšení komunikace. Vy moc dobře víte, že já paní ředitelku teď komunikuji před vás, protože mě na slušný e-mail s dotazem v distanční ruce odepsal, že se mnou odmítá bavit. Já mám teď dítě na tuto obrázku, který nevím, kdo mě někdy bude. Já myslím, že jste to odpověď, kam vaše dcera bude dostala. Pardon? Já myslím, že jste to odpověď na to dostala. Nějaký tři že může někdo jiný třídy, jinak pan učitel nebude určit třídu, která je teď. Ano, už jsem myslela. Myslím si, že se rád se vědoval odpověď nějakou jinou. Paní Dostalová. Paní ředitelka a dělal se poprvé strategický plán města.
jednu důležitou věc, aby se v tom dokumentu objevilo, že město chce zlepšit pojezd školy. Možná to neříkám úplně dobře, ale v tomto důležitě to bylo pracovat na pojezdní školy. Co se stalo, když jedná paní ředitelka přišla na to jednání té pracovní skupiny? Tak jako dneska teda pan starosta učetl její prohlášení, která ještě měla obdáž a přišla. Mezi lidi měla až ten papír, kde měla vyjádření projednané pedagogickým sborům nebo pedagogické radě nebo něčem takové. A výsledek toho vlastně byl, že oni dělají všechno dobře v té škole, že prostě takhle to je a že jinak to nejde a že se cítí dotčení tím, co oni někdo chce. To je minimálně 5 let zpátky, možná mě někdo to upřesní, že to ještě dále. Ta situace trvá hodně dlouho, stupňuje se to a zřizovatel nic nedělá. Podle mého názoru není celá paní ředitelky na jeho, protože je to nějaká osobnost, nějaká něco nastavená. To je úplně změnit a být manažerem, umět komunikovat s rodiči, umět prostě se chovat slušně ke kolegům a podobně. Musím předpokládám, najednou se na to vrníku neotočí. Takže vedení města podle mého názoru jenom tu záležitost někam posunuje, rozměruje a nic se neděje. Je mi opravdu líto všech rodičů, kteří tady jsou a těch dětí mít tady ve škole, protože nevím, co děti v tehdejší škole do toho znamená. A ještě bych si prosím, že mě dovolila jenom na vedení města otázku, protože mě poprosila o podmíně, která tady ale bych se zeptala, zda je personálně naplněna školská rada a zda je personálně naplněna školská komise, která je poradní orgán rady města a která teda podle informací, které vám nefunguje, a by taky mohla v té věci pomoci, když to není úplně oficiální orgán. Takže já prosím o odpověď na tyto dvě otázky. Školská rada, jak už tady zaznělo, je v současné době místo, aby tam bylo 6 členů, tak je tam 5 členů. V průběhu měsíce května podala rezignaci a po 36. druhá zástupkyně rodičů, paní Urbánová. Odchází ze školy pan učitel Vampír, který tím pádem k konci svého pracovního poměru na škole také skončí ve školské radě. Tím pádem ve školské radě zůstává jeden zástupce učitelů, dva zástupci města, a to je tedy všecko. 36. Mluvili jsme o této situaci i s paní ředitelkou a předpoklad je takový, že na konci srpna bude dovolený zástupce za učitele a v září by se konaly volby na doplnění členů za zástupce rodičů. Vítku, technický dotaz, to znamená, že tu koncepci bude posuzovat tohle ta neúplná rada? Tuto koncepci bude posuzovat neúplná pětičná rada místo šestičná. Myslím, že se mohl hlásit pan Zemlu. Ano. Pan profesor. Já se omlouvám, paní profesor, to školská komise. Školská komise se dlouho nesešla a musím se tady za prostě a dalo přiznat, že nevím úplně, jak může. Matelce, to se to bude vědět líp. Řekli, že je trošku nezvěstný pan předseda školské komise, který nereaguje na korespondenci. Je to tak v současné době? Vy jako člen školské komise. Thank you.
slušné. Jsem potkal kamaráda kolegy Mašina Šáka, který je na sportu, který
Já mám na škole 4 děti. Můžu teda říct, že mám
neřekl, že vám nechci pomoct. Ne, pořád ale školu spravuje zřizovatel, spravuje věci, které jsou běžné, nebo ředitelka řeší věci, které jsou běžné, provozní, věci, které se týkají výuky, věci, které se týkají rozpočtu, financí a tak dále. Stejně školská rada hodnotí nějakým způsobem fungování té školy a jsou tam zástupci jak rodičů, jsou tam zástupci jak učitelů, které tam taky nemají děti v té škole bez pochyby, jsou tam zástupci města, které do té školy nahlíží za pozici zřizovatele. Nemyslím si, že všichni, kdo jsou ve školské radě a kdo rozhodují o městě, musí mít děti ve školičické škole. Dobře. Náš pohled na tu věc je odlišný, já ho respektuju. Nemyslím si, že bych dělal kroky, které vedou k tomu, že poškozují rodiče a poškozují děti, které do toho školy vycházejí. Protože máte tady tolik podmětů, že škola nefunguje, že paní ředitelka nefunguje, paní ředitelka nic se má výkladní výchov, paní ředitelka nedostala se do hodin, paní ředitelka odešla v hodin a nebyla. Žáci pro ní chodili, nezlobte se, jak to má fungovat, když tohle udělá ředitel školy. Děti si pro ní jdou. Nezlobte se, to opravdu nejde, že jsou děti bez tohle ve škole. Nebo v první třída, to vám připadá normální, že pan učitel Michaliček řekne, že děti nebude učit. Prosím vás, přece nejde ve porušení pracovní kázně. On je povinen ty děti učit. Učí ty děti nebo je neučí? Paní dostala to od vás vy. Učí je to učitel Rafi. Protože děti ho úplně nezíhají, to přišlo nečitelný, tak
já jsem se chtěl, proč to podepsala. A já to říkám nahlas, aby to bylo zaznamenáno. Ona řekla, a to nemůžu. Ano, já jsem řekl, ano, říká, že ano, paní Osečno, rozhodňová, to nemůžeš. Tak jsme jí řekli, že máme vyslat originální a nejvyslat. Tak si teda udělali novou petici a pak ji podepsala. To je zbytečná diskuze, zbytečná. Hlásil se pan Menší, možná předtím se hlásila paní Ptáčková. Ne, taková Menší. Myslím, že paní Dostalová. Gracias.
pan Kučera? Takže teď má hlas pan učitel, pak se hlásí paní Vošovská. Dobře, končím ten dotaz paní Vošovská. To se budeme hádat, paní Vošovská. Pozitivních aktivit z mé strany, a mluvím o sobě, bylo za těch několik let.
ale jasně budu akcentovat rozhodnutí školské rady v této věci, které by mělo být. A do té doby vám nemůžu nic jiného slíbit, že nebudu nikoho odvolávat, nebudu vyhlašovat konkurs, než na podkladě rozhodnutí školské rady. Tenhle postoj jsme od vás, pane starosto, očekávali, ale měl přijít po půl roku dřív. Ten postoj byl jasný od začátku a vždy jsem se zúčastnil všech jednání. Takže děkuju veřejnosti za 6 dotazů. Závěrečný paní máte samozřejmě slovo. Oni budou rezignovat až někdy, tam je ten koncový. Takže to je jasné. Ať rozhodnou pozornost. Myslím, že to jsem tady vysvětlil. Jaká je motivace těch členů školství? Pane doktore, co mám teda dělat? Co mám dělat? Já jsem ještě nepomožil do toho. No tak, když mi pořád hodíte, abych něco řekl. Ne, tak já se ptám, jak bude fungovat, jestli si myslíte, jak budou fungovat ty členové, ty školské rady, kteří jsou na odchodu a mají rozhodovat v něčem takovýmhle. To prostě není. Pokud člen školské rady rezignuje k 1. 9. roku 2020, tak do té doby bude vykonávat svou činnost rady. Já bych okamžitě proběhla rekonstrukce školské rady. Takže děkuju a přistoupíme. Já vám musím předvíst paní zastupitelka. Přistoupíme k bodu předposlednímu, který má název návrh na odvolání zástupců zřizovatele ve školské radě. Odůvodnění. A možná by mohli vlastně autoři tohoto návrhu. Já jsem vám to řekl. Prosím. Zástupci města do regiony nekonají v zájmu města. Pan místo starosta peníže, který stále tvrdí, že jakožto místo starosta potřebuje akci, která se má vykonat školskou radou. Jakožto předseda školské rady tvrdí, že není on
že chtěl reagovat místo starosta? Nechtěl. V každém případě já řeknu svoji reakci. Návrh samozřejmě mu rozumím a protože spadá do kompetence rady města, určitě bude projednán v radě města. Já jenom děkuji za ten návrh, který samozřejmě podpořím. Je to, protože ostatně jsme tady zaslali jednu zásadní věc, že o tom, jak vypadá komunikace v rámci lidské školy, že je složité se dostat nějakého kvalitního dalšího pedagoga. Když se podívá po těch internetech, co se hodněm, co se o lidské škole píše. Když si nemluvím o ten poslední bod, který jsme tu projednávali, tak já jsem v rámci toho prohlášení paní ředitelky a předmíru do Odravy, jedno, jestli ho četla osobně nebo bylo přečno někým jiným, tak jsem tím mimo jiné slyšel zejména napadání rodičů, že dělají něco špatně, že bonzují tam na instrukci, že rodiče to dělají zde. Já bych trochu čekal, že by to v základní školy to, že udělá ten stříští krok dopředu, že se bude se v situaci takzvaně neeskalovat, to rozhodně nedělá. A neslyšel jsem to ani od vás. Čekal bych nějaké vymezení se, či třeba tomhle, řekněme, stylu, jakým způsobem sámy věří organu, respektive co rodiči mluví. Tu petici podepsala tuším čtvrtina, možná pětina rodičů, ale jste v pohodě. Tak nějak nějak, půl roku se nedělo nic, teď nějaký problém, tím jsme si to odsunuli. Hlasování, které byly na školské radě, posunuté podle mě účelově o 2-3 dny, aby se to nemohlo projednat na hry. Měli jste na to spoustu času všechno zařídit, tak aby si ty věci vyšly, to musí dělat výpustu hodně. Když se toho opět posouváte dál, snažíte se s tím něco udělat. A skončí to tak, že to v žádném případě vyšumí, což je standardní postup města, tak abyste pokud možno unavili ty věci změnit. Myslím si, že to není dobře, proto podpořím návrh, že by město nebylo všechno, že by rada mohlo odvolat stávající zástupce ve školské radě. Jasně. Myslím, že bylo dobré se zeptat v termíně, kdy bylo plánované zastupitelstvo, kdy bylo rozhodnutí o tom, že bude zastupitelstvo 10.6., kdy bylo rozhodnutí o tom, že má paní ředitelka to předložit 10.6., že se naopak jako školská rada to dokázali posunout, aby jsme se sešli aspoň 9.6., projednali to a čekali jsme si dobrá, za 2 týdny se sejdeme a uděláme nějaké finální rozhodnutí. Takže tohle to napadání z nějakého odsouvání alibistického měnění termínu na to, aby jsme to tady nemohli projednávat, aby tady to nebylo jasné, tak proti tomu se teda velice ostře vyhrazuje a není to žádný způsobem pravda. Proč ty materiály jsou? Řekl jsem, že ty materiály budou veřejné. Bavili jsme se na tom o školské radě. Stanou součástí schváleného zápisu ze školské rady. Vždycky to tak bylo. A jestli to ve školské rady, tak to tak vždycky bude. Myslím si, že to je korektní jednání. Hlásí se pan Čech. Pro korektnost teda, tak já si myslím, že kdyby Lipčický občanský spolek nepodal ty dva poslední body dnešního programu jako návrh svůj, tak se to vůbec na jednání této schůze nedostalo. A to není nekorektní konstatování, to je korektní konstatování, protože v tom původním návrhu jednání dnešního, který jsme oficiálně dostali z radnice, tak tyto dva body nebyly. Nebyly ani na tom červeném plakátu, který teda anoncoval veřejnosti tuto záležitost. Čili ta koincidence, že najednou se odbude jednání s ředitelkou a koncepce a ředitelka, že je vyzvána, aby taky referovala, tak ta se teda silně nabízí. Bez naší iniciativy by toto jednání nebylo. Já jsem se tady. Já musím podpořit, že když se to dělá, že se všechny ty kroky, když si dělají, tak si to dělají úplně to, že jo. A ve tedy šku celá účelově si vybíráte, co vidíte, jak to vidíte. A v tom účelově, takže to je tady říkáte, že posunujíte, že by to proč to bylo 96, ale když vás to tam časem, tak se nám říkáte, že to termín je 8 dní, ale to je to, že vy, že i ty informace, které jste tak jak se vám povím, že termín jsou zápisu jednání školské rady,
Teď najdete si je tam. Teď ten okamžik mám, nejsem schopný, když jsem to závisl, co tam bylo. Nejsem mám ten úplně, kde má zase. Jako termín, posuňte termín, napíšte posuny, paní ředitelce, dodávání všech těch dokumentů, tedy posuní kurví, tak tady je, aby je to vydělat. To je fajn. Nemyslím si, že je to tak. Já bych se taky přihlásil, protože rozumím, co to vyřídlo, a ta otázka zní asi tak, jako, jestli se nám to líbí, co pan ředitel napsal, nebo jaký to máme půjde, nebo že jsme prostě pijali. Tak to bych konkrétně, já bych takové prohlášení napsal a já bych si dostal postupně řekl. Pokud se tak stalo, je to otázkou paní ředitel, tak bych se nepřišla. Ale když se teda ptáš, je to proč, jestli já jsem to vlastně, ne, myslím si, že žádné prohlášení vůbec v tom půjde, na situaci jste lepší. Ne můj návrh, já bych přišel. A co to znamená, co můžu vytvořit? Já to vědět, že závění přistávání poléza spokojení, anebo to spokojení, já prostě nemusím spokojení, já prostě nemusím spokojení, a to musím mít tyhle ty věci, co od začátku jsem to uplýval. A je zájemný přistávání, ale rozhodně, jako nic jiný, že to hned nebo uprostývá, aby to bylo dostat. Já mám jediné přátelé, školská rada, aby tady bylo následné odpovědi, že můj návrh takže pojďme přistoupit na přijetí usnesení pro tento paní Thank you.